a že Bernardice nad Odrou odstartovali. V areálu u Trojanovické hasičárny proběhla pohárová soutěž v požárním sportu. Závody součástí Novojičínské ligy a díky netradiční pravotočivé dráze je známý jako Trojanovická zatáčka. Máme tady něco málo kolem 39 družstev, z toho je zhruba 20 účastníků té ligy. Samozřejmě máme tady i účastníky z jiných krajů, třeba Dolní Bečva, tady poblíž Zlínský kraj. Nebo máme tady takovou výjimku, že k nám přijel tým až z Blanska. Jedná se o tým SDH Šebetov. Pak jsou tady samozřejmě kvalitní týmy z Moravskoslezské ligy, které běhají špičku. Pravidelnými účastníky jsou i borci z Dolní Bečvy, tedy z druhé strany Radhoště. Přestože tentokrát na vítězné bedně nestáli, za svůj perfektně zvládnutý požární útok se rozhodně nemuseli stydět. Náš pokus byl zdařený, čekali jsme lepší čas, ale bohužel se nám něco nepovedlo. Typoval bych to zatím do 10. místa, ale je tady fakt velká konkurence a kluci fakt tady jsou šikovní. Trojanovičtí hasiči, kteří celé klání organizovali, měli v soutěži hned několik horkých želízek. Z jejich 4 družstev se nejlépe vedlo ženám a mužům z Ačka. Ti po zásluze vybojovali stříbrné medaile. Nejnáročnější je to tlak na domácí soutěží. Takhle to řeknu, asi je to takové těžké, no. Nervozita asi zahrála roli. Mohlo by to být lepší, ale spokojení jsme. Letošní ročník Trojanovické zatáčky vyhráli s přehledem muži z Jistebníku a mezi ženami neměli konkurenci hasičky ze Skalice.